Starověký egyptský astronom Claudius Ptolemaios, asi nejvýznamnější hvězdář starověku, využil přesných měření svých předchůdců a vytvořil první ucelenou geocentrickou soustavu, která umožnila předpovídat polohy planet. Dráhy planet jsou velice komplikované, ale Ptolemaios geniálně vystihl tuto nepravidelnost tím, že zavedl pomocné kružnice, které nazval epicykly, a tím vystihl nepravidelnosti v pohybu planet. Komplikovanost Ptolemajovy soustavy spočívala v tom, že jako všichni tehdejší astronomové se domníval, že Země je nehybná, je středem vesmíru, je to tedy geocentrická soustava, a všechny planety obíhají kolem po kružnicích. To samozřejmě víme, že není pravda. Pro naše pozemské oko se pohyb planety jeví tak komplikovaný, protože se tady vlastně skládají dvě věci. Pohyb Země kolem Slunce, o kterém Ptolemaios nevěděl, a ten pohyb planety, o kterém Ptolemaios věděl. Výsledkem je složitá křivka, kterou můžeme přibližně znázornit takzvanou epicykloidou. Znamená to, že pohyb po epicyklu je vlastně pohyb zdánlivý a tudíž neexistující. A nebo tomu donedávna přinejmenším tak bylo. My jsme však učinili velmi závažný objev. Zjistili jsme totiž, že ventilky našich kol za jízdy opisují epicykloidu. Dávejte pozor, názorně předvedu. Jakmile jsme vše toto pochopili, bylo to otázkou jediného písmene. Co bylo původcem Ptolemaiovy epicykloidy? Epicykl. A co je původcem naší epicykloidy? Bicykl. A tak jeden z nás přišel na nápad, co kdybychom si takhle vzali kola a objeli hvězdárny naší republice. Vzniklo tak volné sdružení příznivců astronomie, to znamená astronomů amatérů i profesionálů, a společně každý rok vždycky v létě objíždíme tyto hvězdárny. Asi o tom nevíte, ale Československo je zemou hvězdárny. Máme nejrozšířenější síť ľudových hvězdární v Evropě. Pro mě je to dost zajímavý se na ty hvězdárny podívat, protože já pracuji taky v Brně na hvězdárně a zabývám se takovýma věcmi, jako že třeba organizuju pozorování meteorů v Československu, takový to pozorování očíma. A fakt je, že během těch bicyklů, který, už já nevím, to je čtvrtá jízda, že, tak jsem těch hvězdárn poznal hodně, daleko líp, než jsem je znal předtím. Po čtvrté se řítí roj astronomů po předem spočítaných drahách.
Ventilky jejich kol neúnavně opisují epicykloidy, které však vzhledem k velikosti zemského poloměru se blíží cykloidám. Já se o cyklistiku i astronomii zajímám spoustu let. Kolo je pro mě tedy nejtěžší dopravní prostředek, který mi nabízí spojení s partou stejně pošetilých lidí, kteří ve svém volnu objíždí jednu hvězdárnu po druhé. Mně se na tom cyklistovi líbí, že vlastně využívá jednou ze základních vynálezů lidstva, to je kolo vůbec jako takový, no a přitom jako vůbec té přírodě neškodí. No a podobně na tom teda vlastně astronom, který využívá různých poznatků z mechaniky, optiky. Mně se líbí, že oba využije vlastně technické prostředky, které vlastně jim umožňují pozorování přírody a bez toho, že by nějak do té přírody zasahovali. Když jedu na kole, tak vlastně ze mě spadne to druhý já, který vlastně má všechny problémy, který má problémy ve škole, doma, a je to prostě já, který je úplně uvolněný. Člověku je za celý rok pobytu mezi lidma bohužel nakumulováno spousta různých záporných emocí, různá zlost a ukřivdění a snad i ta závist. A když jede na tom kole 80 km, 100 a nejlepší 130 jako vůbec na doraz, jo, opravdu ze všech sil se vydá, myslím si, že ho to od těch emocí zbaví a vyčistí, že se dostane do takového vyrovnaného stavu. Sice už nemůže hýbat nohama, nemůže hýbat ničím, ale je to naprosto krásný pocit a má takový čisto v hlavě. Jejich pohyb má v sobě přirozenost pohybu kosmických těles. Nepotřebují vnější zdroj energie a neuzavírají se do plechu. Proto ani krajina se před nimi neuzavírá nesjízdními cestami a oni neruší její ticho. Povrch země neničí víc než nohy osamělých turistů. Já jsem začal s cyklistikou poměrně pozdě, až po 40, a to kvůli e-bicyklu, po kterém jsem se dozvěděl jako astronom amatér. A cyklistika se mi od té doby zalíbila, že ji pěstuju pořád. Mám doma auto a dvě motorky a přesto se tady honím na kole. Protože na kole to je něco úplně jiného, než sedět v uzavřeném autě. To projíždím krajinu a můžu jí sledovat, co kde roste, kvete a tak dále. A už jsem pořád jako doma. A tady při e-bicyklu jsem tady mohl cítit, jak tady smrdí chemický továrny v Lovosicích v Litvínově, v Záloží v Mostě. Zase v jižních Čechách jsem cítil jasmíny, růže a tak dále. A to je pěkný zážitek při cyklistice. Napadá mě, že čím více se lidé pohybují, tím vlastně méně se pohybují. I když ten pohyb pasivní někdy pro lidi znamená hodně kilometrů, hodně velkou vzdálenost, ale to kolo je podstatně lepší. Člověk toho vidí mnohem víc a prostě užije si víc než v tom autě. Vyhnali jsme přírodu z měst a hvězdy už v nich skoro není vidět. Teď vyháníme sebe z přírody. Hrajeme si s ní na schovávanou a ona vyhrává. Schovala se v nás. Možná proto k ní vede cesta pohybem vlastní silou a rychlostí přiměřenou našim smyslům. V současné době jsem jeden z mála pěších tady tohoto e-bicyklu, protože
tak jako potkávají hvězdy kolapsy, tak potkal kolapsy moje kolo a tím pádem jsem taky jediný pěší turista s výbavou na kola, který se po těch cestách v jižních Čechách pohybuje. Všem bicykl je věc, která mě od toho nemůže odradit, takže půjdu klidně dál. Proč se vám jezdím? Protože teda nejen, že mě teda baví astronomie a že jsem byl hrát hrozně, že se objevila taková akce jako je bicykl. No jo, vím, že oni, já jsem si jednou kupoval v Praze, taky můžu klidně rozměr. Ale že jsem kdysi sám závodil, to byly další, o, což je teda důležité. Asi o 3 mm. Takže mi vůbec nebaví žádná námaha a žádný kole a nevadí tedy, žádná námaha. A že... A pokud to tam bude zašroubovat, tak to bude zašroubovat. Je to fajn, jsou tady fajn lidi. Kolektiv, astronomové, že se člověk setká nejen teda s amatérama, že se setká i s profesionálama. A že vždycky byla nějaká legrace. Přátelé, podívejte se na slušné kolo, jak má vypadat. To je slušné cestovní kolo. Já na něm jezdím každý den do práce, už na tomhle kousku už tak 4 roky. A no nemusím ho vůbec pravat, jenom ho občas mažu. Je to velký rozdíl proti tady těmhle Arabům, že? Sice je to světová značka, ale málo platné, každý den se to musí spravovat. Podívejte se, tak z toho trčí ty dráty. To já si své, já to své kolo mám podstatně radši. Je pravda, je tam jedna drobná úprava na něm, na tom kole, jinak je to komplet firemní Ukrajina, je jiný kryt řetězu a tady vzadu je jiné torpédo. Ono to není tak nápadné, ale to je dvourychlostní torpédo Fichtelsachs. Musíme přát penoze, na se přehodí rychlost. Tak to je taková drobná úprava, která výdatně pomáhá k tomu, aby to bylo dobře fungující cestovní kolo. Tak dalším těm problémem velkým je právě noclehování cykloturistů, protože třeba motoristé ty mají svoji autokempy, ale cyklista ten se do nich sice může dostat, jednak je to teda za patřiční peníz a jednak se mezi těmi auty vlastně ztratí. Dřív byla taková větší síť nějakých veřejných nocleháren nebo třeba i veřejných tábořišť, takových míst vyhrazených pro táboření, a které by se nám teda hodili pro tu cyklistiku. Dneska se spíš podporuje teda ten motorismus, než třeba ty cyklisti, kteří té přírodě méně škodí. Před mnoha miliony let nebyl vůbec žádnej svět. Jenom tamhle, někde v botu, jenom tamhle, někde v botu, skladovali oby životu. Letos na letem mílelo, ano tu strašně mrzelo, že se má jen povalovat, že se má jen pomalovat, začala si stěžovat. V dešti se hvězdy pozorovat nedají, ale dojet etapu je nutné. E-bicyklisté ujeli za týden téměř 700 kilometrů. Co asi vede v naší pohodlné době tyto lidi k tak nepohodlné dovolené? Potřeba vydat se ze všech sil a tím nalézt nové. Přiblížit se i k jiným hvězdám, než k těm vysoko nad námi. Já když vyjedu na kole, tak jsem já, pak je kolo, a pak je vesmír. Když ujedu 50 kilometrů, tak už jsem já dohromady s kolem a kolem nás nějaký vesmír. A když už ujedu těch 130, tak už není vůbec nic, jenom ten vesmír.